Takže, čauky mňauky, hoky donky lidi, zem vás tady já Rašdžerm. Čauky mňauky, hoky donky lidi, zem vás tady já Rašdžerm a mám tady pro vás teďkon své dílo. Je to básnička, kterou jsem napsal veršovaná. Veršovaný text, nebo jako básnička. A takže teda já vám ji tady přečtu. Takže se máte na co těšit. Já tady doufám, že se vám bude líbit, když tak napište do komentářů, jak se vám líbá. Dávajte lidi komentáře, jaký odběr mě Rašdžer. No a tak tady to je, no, tak já mi jdu teď přečíst. Takže jde se na věc. Jmenuje se knížky a dort. Takže začínáme. Dort jim sladký, merituje drost, zvonek příchodu oznamuje. Kříž na sněm visí pěkný skvost. Okolo něj jdu, pro tebe oje. Razím k dveřím, už jdu, ať nečekáš, ať už si dáme spolu do dobrý. Knížku si přinesla, fakt nekecáš, chuť jeho taky ti vyhovuje, dobrý. Jíme spolu dort, jeho do čokoládový, knížku si dočíst, příběh náladový. Já neumýváš nádobí, čtu dál a dál, jak v hradu dlaždice, kdo si poskládal. Pak čtu příběh o letadle vesmírném, co klidně létá pod vodou i vzduchem, za sebou nechává duhu a kulometem, sestru nepřátel, řízené robotem. U příběhu o smrti si kávu dám rád, mikrovlnce si tak ohřívám pořád. Kávo mě nabudí, dor posílí jen tak, při čtení o kouři výstřu nemám tlak. Další dávka sladkostí, pralinky, hurá! Dáme si je spolu, všech druhů souhne. Barevných všech druhů chutí má pokona, snad neskončíme s tím potom u doktora. Pračka klidně vypere tričko od cukroví, a to nemáme stromeček smrkaní borový. Vánoce máme jen z toho, jak sousedovi, přišli dva štosy knih o tom berserkrovi. S myslím moji si přičení se neporadíš, si má čik, i ty mi asi příběh pozměníš. Četli jsme Bibli i sci-fi s mimozemšťany, jak váčit a jaké je to s pozemšťany. O zvířatech nemluví, jak loví a spí, i zakoklený motýl, kolik toho prospí. Mám radost, že náš sous se přestal vrtat, už neuklízí, přestal se vedle mozat. Takže lidi, tady to je teda takhle jako ta básnička, nebo prostě veršovaná povídka a takové další básničky chci teda ještě dále psát a chci tady takhle teda ještě dále tvořit takovéhle podobná díla a chci takhle ten text psát. Myslím si, že třeba kdyby v budoucnu k tomu dal třeba nějaký hudební doprovod a že bych to zarepoval, takže by to bylo také o něčem trošku jiném. Ale takhle, jak to mám v této podobě, tak mi tak vyhuje. A dám k tomu teda nějaký obrázek, ten vyberu teda na internetu nějaký najdu obrázek, který dám tady k této skladbě. No a vy tady lidi, dávajte lidi teda jako komentáře, lajky, odběry a hodnete mají díl, lidi teda lidi a radši tam za to budu rozhodně vděčný a budu pro vás dělat tvořit zase nějaká další skvělá videa. A tak teď se teda už konec tohle videa lidi jinak, takže lidi dávajte teda lidi komentáře, lajky, odběry. A dejte mi tady teda hodnocení. A já Rašdžerm se s vámi lidi a loučím lidi, takže loučím se s vámi lidi a Rašdžerm, tak se mějte lidi. Loučím se s vámi lidi a Rašdžerm lidi, tak se mějte lidi, čus, jdu se autobus.